tomto videu bychom vám rádi přiblížili část výzkumu, kterým se na Recetoxu, Centru pro výzkum toxických látek v prostředí, zabýváme. Budeme mluvit o buněčné biologii ve 3 dimenzích a o jejich využití v toxikologii v kombinaci s roboty. Co to vlastně toxikologie je? Jedná se o vědu, která se zabývá působením toxických látek na člověka. Buněčné linie lze v laboratoři kultivovat v živném médiu v kultivačních nádobách, které jsou uchovávány v inkubátorech s požadovanou teplotou a atmosférou. Přisedlé buněčné typy vyžadují pro svůj růst zpravidla přichycení k pevnému podkladu, na kterém pak buňky rostou v jednoduché ploché vrstvě. Tato kultivace je levná a jednoduchá, podrobně popsaná a dobře porovnatelná s jinými studiemi. Nevýhodou je však nepřirozený tvar buněk, nízká míra komunikace buněk mezi sebou, což vede k tomu, že získávají odlišné vlastnosti. Oproti tomu růst a organizace buněk rovnoměrně ve všech 3 dimenzích umožňuje tvorbu agregátů, tzv. Sféroidů. U 3D sféroidů dochází k intenzivnější komunikaci mezi buňkami, což lépe odráží přirozené uspořádání a vlastnosti buněk ve tkáni, ale kultivace je dražší a náročnější nejen na přístroje. K dlouhodobé kultivaci sféroidů lze využít ku příkladu bioreaktory využívající principu mikrogravitace. Proč to všechno děláme? Pomocí in vitro kultur můžeme zkoumat interakce chemických látek s buňkami, s jejich strukturami a biomakromolekulami a detailně sledovat narušení biochemických a molekulárních procesů, které mohou vést k poškození buněk a organismu. S přípravou takových experimentů pomáhají vědcům robotizované přístroje, jako třeba tento programovatelný pipetovací robot, který připravuje experimentální mikrodesky s buňkami, které můžou obsahovat desítky až tisíce pokusných jamek. Ty jsou pak následně inkubovány a poté automaticky vyhodnocovány pomocí robotizovaného mikroskopu TissueFax, který během několika minut dokáže automaticky zdokumentovat vlastnosti buněk a sféroidů. Za 3 minuty tento stroj zvládne vyfotit 2300 sféroidů. U nás na Recetoxu zkoumáme působení například pesticidů, endokrinních disruptorů, cyanotoxinů na buňkách jater, plic, střeva, varlat. Zde na příkladu můžeme vidět jednoduché porovnání velikostí sféroidů lidských jaterních buněk vystavených působení toxikantů oproti kontrole, což byly sféroidy bez přidané chemické látky. Na záběrech vidíte kontrolu a sféroid po účinku sinicového hepatotoxinu cylindrospermopsinu, který svým toxickým působením zastavil jeho růst a způsobil rozpad. Na dalším snímku lze vidět sféroid mnohem větší než je kontrola. Tato stimulace růstu byla způsobena látkou, která podporuje dělení buněk a růst nádorů. Rovněž vyhodnocení získaných mikrofotografií je realizováno pomocí automatické analýzy obrazu, která umožňuje získat kvantitativní informace o změně vybraných parametrů. Robotizované stroje a výpočetní technika tak dnes neuvěřitelným způsobem usnadňují a urychlují práci vědců. Umožňují získat obrovské množství informací a dat. Nicméně bez lidského faktoru, který je nutný pro naplánování a sestavení experimentů, stejně jako pro správnou interpretaci a zvážení získaných výsledků, se moderní toxikologie stále ještě neobejde.